Čau lidi, já vás vítám u takového prvního videa z tady tohohle kanálu, který vlastně je založený jenom kvůli toho, nebo ne kvůli toho, je založený hlavně na let's play, gameplay, prostě budu natáčet jenom hry a tohle je můj druhý kanál. Na tom prvním jsem měl 41 odběratelů. No a vlastně ten první se jmenoval Lukáš Games TV, protože já se jmenuji Lukáš a no vlastně na ten první už mě přestalo jakože bavit natáčet a teďka jakože mám nový prostě ten kanál, na který by se mohl natáčet, takže určitě jakože budu natáčet častěji než na ten druhý. Kdo chce, tak se může i podívat. A dneska si budeme společně se budeme společně s povídáním o tomhle kanále můžu se podívat, co je tohle, co je ten Build Battle. Počkat. Tohle to je dobrá hra. Spíš minihra. Ale jakože postav se do portálu. OK. Co? Já už jsem tady. Já i tak, pojďte hoši. Pojďte mi pomoct. Já si beru tu stranu. Tato minihra je vlastně o tom, že musím odpinknout co nejvíce creeperů, aby neodbouchly tyhle ty diamanty. Za 60 vteřin. Nebo když připojení je 5 lidí. Kolik nás je? 3, 4, 1, 2. Já jsem třetí. Arena 3, čekám na hráče. Čeká na hráče, ještě 5. hráč. Pojďte, dělejte. Já to honem rychle. Jo, je to tu. Bumba. Ty kokos. Jadu sem. Běž někam. Za tebou, týpku, ty ho nevidíš. A ještě tam. Vypadni. Oh, Pat? To čo je tady? Hej, běž někam. Ne. Běž. Nazdar. Jinak, jak jsem říkal, ten kanál je založený hlavně na let's playe. Já moc nebudu točit ty challenge, vlogy a takové, na to já moc nejsem. Já si moc nevymyšlím to téma, hlavně na to, sakra. A jakože já spíš na ty let's playe to prostě mám. Já teďka budu hlavně hrát prčíc, už toho je hrozně málo. Diamantu je tady ještě 294. Ne, to nemůže být pravda. Ne, to není, to je blbost, to je čas. Máme 8 minut, ještě fáze 1 začala. To jako nebyla fáze 1, to co jsme teď, jo, to byla jenom zkouška. Sakra. Ty kokos. Běž někam. Do prčíc. Hej, já normálně jdu semka tady. Pojď sem. Hej,
Běžte někam, já to tady nechci. Běž někam. Do prkna. Já se nemůžu soustředit s takovou... Do prčíc. Tuhletu minihru jsem viděl naposledy u Menta a Gamera, když to točili. Ale samozřejmě to už je hrozně dávno, co to natočili. A hej, jich je tady teďka celá armáda. Dělej. Tak. Ano. A vypadni. A teďka jenom skočím. Teda skočím. Dívej. Hups. A creeper. Dívej. A hups. A ještě dívej. A ještě dívej. Co tady dělá diamant? Hej, k čemu je tohle? Do prčic. Trochu se to seká. Do prkna. Do prkna, za mnou byl taky. Hej, já jsem... Kolik nás tu je, hej? Oni mě tu na to nechali sami, nebo co? Ne, je tady ještě jeden. Se mnou. Ty kokos. To není žádné povídání o kanále, ale spíš... Jak dlouho taková minihra trvá jedna s creeperama? Nevím, jak dlouho trvá, ale jakože jedno mi to není, protože první let's play by mohl být nějak kolem těch 10 minut, což dokonale asi zvládám. Jo. Tenhle ten zabíjí ty creepery, nebo co? Jestli dám ještě jednoho sem a ještě jednoho sem. Doplňky. Mazlíci helmet. Já potřebuju... Ne, žádné doplňky, hej. Doprč. Fáze 3. No to už bude jiný kafe trochu. To už bude trochu jiný kafe. To fáze 3. Pojď sem. Tady už se to trochu bude aj lagovat. Nevím, jestli se to laguje aj teď. Nazdárek. Hej ty. Hopes. Sorry. Man. Sorry. Level 3? Mám 3 tokeny? Kdo neví, co jsou tokeny, za to se kupujou ty doplňky, nebo co to vlastně jakože je. Ty doplňky, jak jsem otevřel tu blbůstku. Jak to? Hej. Slimeové. Slime. Hej, ty běž někam, ty taky. Ty taky. On jde na tom slimeovi. To je hustý. Ty kokos. Běž někam, ty běž taky, běž. Ty. Máme už hrozně málo diamantů. Čus. Do prkna. Tady už se to trochu seká. Nazdar. Fáze 4? Oni jsou vzhůru nohama. What the fuck? Vzhůru nohama. Co se mi snad zdá? What? Oni jsou na sobě. To je hustý. Hej, běžte někam vy. Vy smradi. Pojďte. Pojď sem, ne? Ty taky. Hej.
já znám něco takového, že by jsem si mohl taky udělat přes kovárnu. Myslím, že musím třeba pojmenovat jakékoliv třeba vejce od prasete, by jsem musel dát do kovárny a nějak ho pojmenovat. Počkat, já se podívám na to. Počkej. No, to dinner, myslím, že to tam mám napsat, jakože to, co oni mají jakože na sobě napsané a teda nad sebou. A teďka to přestávám zvládat. Ale kolikrát jsem spadl, kde mám faily? Tady asi nikde nejsou faily, že ne? No já nevím, hele. Ale jakože mělo by se na to dávat bacha, protože pojď sem a vy taky, pojďte za mnou, pojďte tatínkovi, pojďte. Hej, my to tady sami dva nezvládáme. Nebo já nevím, jestli je to holka nebo kluk za tím počítačem a hraje tady se mnou, ale nevím. Pojď sem. Fáze, jaká fáze? What the fuck? Do prčic. Teďka se budou spawnovat rychleji. To už je, myslím, že poslední fáze tohleto, ne? Hej, vy smradi. Nedělejte. Já chci být tady. Běž někam. Ty taky. A ty taky. Hopiky, hopiky, hop, hop. Do prkna. Super. No, to je výtečný tohleto. 12 minut natáčíme, tak já už to když tak tady dohraju. 40 sekund nám zbývá. Tak, super. Příští díl. Tohle to je jakože začáteční díl ze série toho miniher. Takže jsme začali minihrou, kterou ani nevím, jak se jmenuje. 5. level, mám 5 tokenů. Super, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Honem, jo, pojď, dělej. Zachráněno, diamant. Kolik jsme zachránili diamantů, co? No kolik? Kolik jsme zachránili diamantů? Řekni mi aspoň 100. Přes 100. Nekoukej na mě. To bude víc než 100. To bude víc než 200, ne? 28 tokenů. Ne, to nebylo víc než 200, ale mám 28 tokenů z toho, takže trochu se to laguje teďka. Co je tady? Připojit se. Nevím k čemu, je mi to jedno. Já bych se teďka tady jakože rád vrátil, protože se mi to tu docela dost laguje. Takže dám lobby. Zase se to trochu laguje. A ještě si zajdu k tomu creeperovi. Jako důkaz. Diamond Defense. Nevím, jak se to čte. Je mi to vlastně a jedno. Ale jakže docela se to začalo lagovat, takže co je tohle? Build Battle. Jo, už mám nápad, budeme to brát po pořadě. Dneska jsme si zhráli tohle, příští díl bude Build Battle. Takže jestli se vám tohleto video líbilo, určitě můžete dát odběr na ten nový kanál. A určitě se můžete podívat i na ten starý. Samozřejmě ten starý, ten nový teďka, na který natáčím teď, nebude stejný jak ten starý, takže se nemusíte ničeho obávat. A takže se mějte a zatím čauka.